Spousta lidí si možná myslí, že navštívit zoologickou zahradu v zimě nemá až tak velký význam, ale já si myslím, že tiskový mluvčí Martin Maláč právě zoologické zahrady v Jihlavě nás přesvědčí o tom, že i zoologická zahrada má v zimě co nabídnout. Tak Martin, mám pravdu? Dobrý den, určitě. Spousta zvířat taky teďka v tomhle období venku, naopak si to počasí užívá. Konec konců třeba tady lamy guanako, které jsou z Jižní Ameriky, vystupují až do vysokých hor, do Ant, tak mají rády sníh, rády si jako hrají na sněhu. A pak je to celá řada různých kočkovitých šelem, třeba irbisové, levharti perští nebo pandy červené, tak ty všichni si hrají rádi na sněhu a dokonce ten sníh preferují třeba před letními teply. A zase pak celá řada zvířat, která jsou uvnitř ve svých pavilonech, kde jsou vytopené ty pavilony a návštěvníci mohou jít za nimi a trošku se tam ohřát a podívat se třeba na krokodýly nebo na hady. Když bychom trošičku malinko přece jenom pokročili v čase a šli do takových těch atraktivnějších jakoby časů návštěvnosti, tak máte něco, na co bychom se třeba mohli na jaře těšit, třeba že už víte, že bude nějaký přírůstek? Tak my doufáme, že by se mohli povést nějaké přírůstky, nechceme úplně předbíhat, ale teďka se nám povedlo vlastně v prosinci spárovat tygry, takže teďka mám půjčeného brněnského samce tygrasu mateřského Dandise k naší kočce Čintě. Ten je tu teda jenom na vypůjčení Dandis, ale myslím si, že na jaře ještě tu bude. A druhá věc taková, tak máme dopárované vlky, přijela k nám vlčice Beret až z Portugalska, takže doufáme, že i bychom mohli mít nějaká štěňátka vlku. Já jsem na začátku říkala, že navštívit zoologickou zahradu v zimě asi není úplně pro každého, spousta lidí to nedělá, ale mýlím se v tomhle tom, jakou máte vlastně zimní návštěvnost? Tak ta zimní návštěvnost je určitě menší, teďka se pohybuje kolem 500 lidí třeba denně, o víkendech to může být až 1000 lidí, záleží samozřejmě na počasí, ale možná takové lákadlo právě je to pro ty návštěvníky, kteří mají tu zoologickou tak jakoby sami pro sebe, takže většinou to jsou třeba maminky s dětmi, které mají permanentku a které semka chodí třeba místo do parku, ale samozřejmě je to třeba i vhodné pro fotografii divokých zvířat a podobně. Dobře, tak se tady pojďme podívat, co jihlavská zoologická zahrada v zimě nabízí. Tak právě se nacházíme u výběhu tygru, tak který je to ten nový přírůstek? Poznáte to takhle z dálky asi, jo? Určitě, dá se to poznat jednoduše. Ta samice Činta, ta naše, tak ta je nahoře, je menší, ty tygřice jsou obecně menší a ty kocouři tak jsou mohutní, mají obrovitánskou hlavu. A ten Dandis taky opravdu na té horní hranici té velikosti, kdy většinou ti tygři sumateřští váží kolem těch 130-140 kg, Dandis má 145, takže možná trošku i víc. Je opravdu obrovský, je to jeden z největších tygrů sumateřských, co jsem kdy viděl. Jaké bylo první setkání, jak si takzvaně sedli? Myslím, že si sedli výborně, protože vlastně hnedka při tom pouštění tak byli odděleni od sebe mříží, každý měl svoji vnitřní ubikaci a asi během prvních 10 minut tak si Činta už lehla před Dandise na záda, ukázala mu břicho, což je taková ta známka, že se ho nebojí. A po týdnu tak se pouštěli dohromady a začali se očuchávat, začali si hrát a teďka je to soužití naprosto bezproblémové. Tak kdybychom mohli očekávat tu radostnou zprávu, když to všechno vyjde? Tak ta březost u těch tygrů sumaterských trvá kolem 105 dnů. A na poprvé se to nepovedlo, to víme, že pak se po těch 21 dnech pářili znova, což je ten cyklus u těch tygrů. A samozřejmě doufáme, že se to povede, protože Dandis teda Čintu pářil opakovaně, takže musíme držet palce tygrů. Teďka už je to na tygrech a na přírodě. Dobře, taky nebudeme rušit a půjdeme dál. Teď se dostáváme k živočichům, kteří se na zimu doslova těší, je to tak? Určitě, tady jsme v expozici, která se nazývá Himálaj. Jsou tady zvířata právě z těch nejvyšších velehor, ať to jsou pandy červené, na které právě koukáme, nebo tady jsou irbisové, kteří také dřív byli nazývaní levharti sněžní, a pak jsou tu levharti perští, kteří žijí na Kavkaze, zase v těch nadmořských výškách až kolem 5000 metrů. Takže pro ně tady nějaká zima, která dneska panuje, tady nějaké -3 stupně a několik centimetrů sněhu, tak nejsou žádným problémem. Naopak si to ty zvířata užívají a je to pro ně vítané zpestření. A užít by se to asi měli i návštěvníci, protože je pravda, že když jsme tady v létě, tak tuhle tu pandu nezahlídneme. Ano, pandy červené i ty irbisové, tak prostě oni leží někde přitisklí na kameni, rozpláclí a snaží se schladit co nejvíc někde ve stínu, kdežto teďka opravdu jsou to zvířata, která tady běhají sem a tam. Víte, že nám tu krásně karmí teďka na místě z jablky a z mrkví. Takže to je vlastně jeden z dalších z mnoha důvodů, proč navštívit zoologickou zahradu v zimě. Určitě.
Vys ostrovit, tak to je vlastně zvíře, které žije teda i v naší republice vzácně, stále bohužel vzácně. A ten vys ostrovit, tak ten má dokonce něco na tlapkách, co by se dalo nazývat sněžnicemi, kdy on opravdu na podzim, tak mu vyrostou dlouhatánské chlupy mezi těmi polštářky na tlapkách a díky tomu, když roztáhne pak, tak se neboří právě do toho sněhu. Takže opravdu má místo nohou takové sněžnice teďka přes zimu. A to takhle vždycky přijdete takhle zvědavý, nebo to je tím, že třeba má v zimě větší klid? A... Tohle to je nový samec, který tady máme teďka od podzimu a ten je opravdu takhle jakoby zvědavý velice jakoby na lidi, naopak samice, tak ta se nám tam schovává takhle nahoře, je tam vidět, tam tak jako nervózně pobíhá, čeká teďka na chovatele, protože teďka je čas krmení. A ta samice tak ta je naopak taková plachá, takže každý má úplně jinou povahu, podle toho se dají poznat. A ten samec je takový velice kontaktní teda. Takže tady jsme vlastně taky u výběhu, kde se dá očekávat radostná událost. Tak jak to vypadá, to setkání našeho vlčího páru? Doufejme, že nastane radostná událost. Tak ten samec, který tu je, tak tu zůstal sám. Byli tu vlastně dva samci prvně, pak tu zůstal samec jeden. A teďka vlastně na podzim, na konci listopadu, tak mu přicestovala z Portugalska samice. Ta se jmenuje Beret, jsou oba dva ti vlci poměrně mladí. Ten vlk, ten se jmenuje Kichot, tak ten má 7 roků, ta samice Beret, tak ta má 6 roků. A doufáme, že teda by se mohli nějaký poštěstit nějaký štěňátka, protože si sedli zase ti vlci dobře, pouštěli se po týdnu asi a zatím fungují bez problému. A tady teda to očekávání bude kdy aktuální? To bude až někdy tak... duben, květen si myslíme, že pokud se to podaří. No takže to vypadá v Jihlavské zoo na docela plodné jaro, když to všechno vyjde. Když to všechno vyjde, tak samozřejmě ano, ale může se také stát, že ani jedno kuťátko, ani jedno štěňátko nebude, prostě, že se to nepovede. Uvidíme na jaře. Uvidíme na jaře.